Zdravíme vás na diskotece, retro diskotece, doufám, že někdo přišel, někdo retro, ale takže teďka jsme na přelomu 50. 60. let a trošku se pobrouzdáme po vlnách hudby, která nás někdy zasáhla, někdy nezasáhla, někdo si ho vzpomíná, někdo nevzpomíná. Takže 50. 60. leta, kdy byly odpolední čaje opáté, ne, že se někdo vracel až po ráno domů, ale vždycky to bylo do 8 hodiny. Kdo nebyl do 8 hodiny doma, jo, byl rachot. Takže pánové a dámy se hodili do gala. Pánové si dali krásný voz, holky si dali svetřík, sukni a valili na to. A doufali, že tam bude nějaká ta láska. Takže začneme. Ale jedeme, Golden Kids, dneska, Kudráčková, Kubišová,